Nejmladší mohelničtí basketbalisté odehráli v tělocvičně obchodní akademie dvojzápas kategorie U10 Mix s družstvem ze Zlína. Obě utkání mohelničtí vyhráli a na konto si tak připsali vytoužená vítězství. Podle trenérky Lenky Kučerové hráči od začátku výborně bránili. Bez výjimky bojovali o každý míč, plnili pokyny trenérů a už během první čtvrtiny se dostali do vedení. Soupeře následně k ničemu dalšímu nepustili. První zápas skončil jasným vítězstvím Mohelnice 50-16. Ještě lepší výsledek přinesl druhý zápas. Mohelničtí hráči zvítězili nad Zlínem 56-13. V tělocvičně také o vítězství bojovala děvčata kategorie U12, která soupeřila s družstvem Basket Ostrava. Mohelnickým holkám šlo o udržení neporazitelnosti ve skupině B oblastního přeboru a také o pomalé lazení formy na kvalifikaci o národní finále, které se uskuteční v lednu. Oba zápasy skončily vítězstvím děvčat z Mohelnice 54-36 a 57-48.